Valašské meziříčí je město známé svým sportovním duchem a hala pro místní kluby tady dlouhodobě scházela. Dokonce se kvůli tomu hovořilo o nebezpečí odlivu sportovců jinam. K rozhodnutí o novém budoucím sportovišti nicméně vedla dlouhá a, jak říká kliše, trnitá cesta. V tuto chvíli se zdá, že vše směřuje k úspěšnému završení. Město Valašské meziříčí pracuje už více jak rok na společném projektu se Zlínským krajem a ten se týká výstavby sportovní haly v areálu integrovaného střední školy. Prošli jsme si mnoha peripetiemi, prošli jsme si složitými projektovými pracemi, které navazovaly na studii, kterou město schválilo v Dubnu roku 2018 a začali jsme veškeré potřebné projektové práce. Dnes jsme na konci. Bohužel situace se změnila v tom, že předpokládaná cena zhruba 154 milionů korun se dostala na úroveň 228 milionů korun. Zrušená a vel velmi podrobná debata na mimořádném zasedání Valašsko-Meziříčského zastupitelstva byla vedena především o tom, zda za této situace pokračovat ve společném projektu se Zlínským krajem, anebo jej zastavit a vrátit se tím o 2 až tři roky zpět a zvažovat buď to přeprojektování, anebo umístění budoucí haly do zcela jiné lokality. Hovořilo se o areálu místních kasáren. Těsnou většinou 13 hlasy zastupitelstvo doporučilo pokračovat ve společném projektu se Zlínským krajem. Schválilo navýšení Finanční zátěže pro město na 97 milionů korun, což je polovina scény bez DPH podle aktuální projekční dokumentace, kterou máme k dispozici. Starosta hovoří o výsledku hlasování jako o dosud pouze částečném vítězství. Vedení města nyní musí připravit a podepsat řadu smluv, které budou přesně definovat podmínky budoucího sportoviště a čeká je řada jednání s kofinancujícím partnerem s Línským krajem. Těch výhod je několik. Stavíme na pozemku kraje, čili šetříme svůj jiný pozemek, který můžeme využít jiným způsobem. Kraj v tuto chvíli dle smlouvy, kterou máme, je připraven pokryt 50 investičních nákladů. Nejinak je tomu i provozních nákladů, kde podle poměru, řekněme, provozních časů i tady je kraj připraven nám finančně pomoci. Nicméně tohle všechno bude teprve předmětem dalších debat a sepsání smluv mezi Městem Boležském, Meziříčí a Zlínským krajem. Podle toho stávajícího záměru bude mít ta hlavice funkci než třeba jenom to spol... Sportovní. Bude to primárně sportovní hala pro míčové sporty. Svůj prostor tady najdou volejbalisté, košíkáři, florbalisté, házenkáři, ale mohou zde trénovat také fotbalisté. A v neposlední řadě také třeba tanečníci, kterých je ve Valašském mezříčí několik set. Pro televizi Relax Ondřej Trčálek.